kdy sbírat konkrétní bylinky, které z nich jsou vhodnější do pokrmu a které do čajů a tinktur a které pomáhají na jaký problém. To vše a mnohem víc se dozvěděli účastníci kurzu o jarních léčivých bylinkách, který pořádala Bylinková akademie ve Valticích. Nacházíme se v prostředí Bylinkové akademie, která při Bylinkové zahradě vzdělává lidi v oblasti léčivých rostlin. Tak snažíme se obsáhnout přes rok celou tu tematiku širokou, která se léčivých rostlin a jejich užívání týká. Máme kurzy rozvrhnuty do 10 měsíců, každý měsíc 2, vždycky jeden víkend, sobotu a neděli, a jsou koncipovány tak, aby i šli zřetězit přes ten víkend, aby jeden člověk, když přijede zdaleka, aby ho zaujali obě dvě témata. Potom v průběhu roku by si měl každý z těch návštěvníků najít to svoje, co ho zajímá, přes domácí užívání léčivých rostlin, zpracování, pěstování, sběr, přes nějaké jednoduché výrobky až k složitým kosmetickým výrobkům. Odkud se účastníci sjíždí? Je to tady z blízkého okolí nebo i z dalekého? Většinou se sjíždí opravdu z celé republiky. Míváme po každé účastníky ze Severní Moravy, tady z blízkého okolí, z Prahy, někdy z Karlových Var. Jedna účastnice sem jezdí 2 roky už z Holandska. Dnes se koná kurz, který by měl lidi obohatit o nové vědomosti, jak léčivé rostliny vzájemně propojovat, míchat, jak je užívat. Naše kurzy jsou většinou praktické. Tento dnešní je takový jednodušší, protože mícháme směsi, 3 směsi pro použití z léčivých rostlin a 3 směsi pro použití z tinktur. Léčivé rostliny už musíme mít nachystány a ty tinktury taky předpřipraveny. Včera jsme dělali základní výrobky, tinkturu, čaj, mastičku, léčivé víno, léčivý olej. Letos pořádá Bylinková akademie celkem už 6. ročník celoročních kurzů. Vzdělávání v oblasti bylin je rozděleno do 3 tematických celků. Jaro, léto a podzim. Všechny se těší velkému zájmu. Přijel jsem z Brna. A jak jste se o tomto kurzu dozvěděl? Já jsem to dostal jako dárek od přítelkyně. Takže jste tu zatím poprvé? Jsem tu poprvé. A co na ten kurz říkáte, jak se vám tu líbí? Jo, super. Já jsem vůbec nevěděl, co od toho čekat, ale zatím spokojenost. Takže je to přínosné, dozvěděl jste se něco nového. Určitě. Účastníci kurzu zde dostanou ucelené vzdělání o bylinkách, ale nezůstane jen při teoretické části. Lektorky jim předvedou, jak vytvořit čajovou směs či tinkturu, a i během této přípravy se jim dostane mnoho rad a zajímavostí. Ja som sa dostala k tejto bylinkovej akadémii tak, že pred 4 rokmi sme boli v Lednici aj s mojou dcérou na bylinkárskom kurze cez prázdniny, cez leto. A vlastne tak sme sa dozvedeli o bylinkovej záhrade Valtice a zase Valtice sa dozvedeli o nás, že miešame alebo robíme nejaké bylinkové zmesy z byliniek, že pestujeme byliny, že máme vlastnú bylinkovú záhradu, a takto vlastne vznikla tá spolupráca. Oni potrebovali byliny spracované, potrebovali nové poznatky o jednotlivých takýchto bylinkových zmesiach, a takto fungujeme už tretí rok, že tretí rok sa zúčastňujeme vždy na jar ako pred sezónou, pred začiatkom zberu bylín. Pripravujeme ľudí na to, ako budú celý rok fungovať, ako treba byliny zbierať, ako ich treba sušiť, ako treba ošetrovať, ako treba miešať tie jednotlivé bylinkové zmesy. Potom v júli cez leto už počas sezóny som zvykla navštíviť Valtice, a v novembri máme s pani Vierkou Žďarskou taký nejaký kurz, že babské rady, a to je pre nás. Takže tak. Ja sa zeptám, jak dlouho sa bylinkářství venujete, co vás k tomu privedlo? No, ja som učiteľka materskej školy na dôchodku, a tým, že som zostala na dôchodku, tak som sa mohla intenzívnejšie venovať tomu, čo ma baví, lebo byliny ma bavili celý život, tak som sa tomu začala venovať ako záľube a prerástlo to do takýchto rozmerov. Valtice jsou velmi známé pro svůj přívlastek město vína, ale jak je vidět, není to zdaleka jediná oblast, na kterou mohou být pyšní. Jedáte taky na 2-3 dny zeleničky a pak je přidáte k nějakému zeleninovému salátu.